to smrtá. Oběrb se šutru. Oh. Easy ne, to se mi nelíbilo. Tohle se mi líbí. Šutry, šutry, šutry. Prkno, prkno, prkno. Šutry, šutry, šutry. A už jde trochu moc. A skoro nakonec, dobrý. A teď byl strašnej drop! Placku. Cool.
Odletěl jsem překřtil na sekce Datla Woodyho. Ale tady už to je trošku v panku. Takové freeride na oček, mi řekl Kaspi. Když nám cíle vymrtal. Jak říkal Damian Šířišky, měl jsem kolo, bylo heavy a byl to metal, byl to heavy metal.